Takže zdare Zoši, já vás vítám u nového rozboru. Tentokrát si vezmeme na paškál Prime Ronaldinho, kterého jsme udělali na hostování. Já už jsem ho teda sice zkusil, ale zkusím ho dneska ve denním vyřazovacím turnaji. Je tohle neuvěřitelná karta. Já sám přemýšlím, že bych Prime Ronaldinho udělal v dohledné době, možná počkám na měsíční odměny, uvidím. S touhle kartou je strašně velká zábava, hoši. Já jsem s ní odehrál fakt těch 16 zápasů ve Foot Champions, jak se můžete podívat ve víkendové lize, má takovýhle staty, 16 zápasů, 7 gólů, 6 asistencí, nic crazy, ale já jsem ho hrál zase na tom krajním kamku, takže tam z toho úplně moc nedostanete. Ale tady to zkusíme live přímo ve Daily Knockout turnamentu, kdy ho dáme na prostřední kamko a uvidíme, jak si poradí s takovouhle rolí. Tam si myslím, že by mohl být hodně gólovej a hodně ve hře. Teď už k samotné kartě, 180 cm, vyšší, nižší, úplná pecka, pravá slabá noha, 4hvězdičková triky, tam si myslím, že to je sporný, protože Ronaldinho by měl mít úplně 100%, třeba 6 skill moves, jo? 92 rychlost, 95 dribbling, 93, 91 přihrávky, 81 physical, teď se podíváme na vlastnosti, vytrvalost 83, což je hodně solidní. A co mě ještě překvapuje víc na téhle kartě, že Ronaldinho má sílu 84. Takže není to jako většina skillerů, kteří jsou sice rychlí, mají dobrý dribbling, mají skilly, ale zase jsou slabouští. Ronaldinho má 84 sílu, takže ve většině soubojů by to mohl i ustát s těma silnějšíma obráncema, jako je třeba Bailly, jako je Boateng, Alaba a td. Zakončování 93, kontrola míče 95, tam si myslím, že EA jste hodně šetřili, tam by měla být 99. Ronaldinho, nejlepší dribbler světového fotbalu, nejlepší dribbler all the time. Já si myslím, že tady jste měli hodit 99, chlapci. Mrštnost 94, centrování 90, rychlost sprintu 91, zdychení 94. On má na kartě 92 rychlost. Rychlost sprintu 91, zrychlení 94. Tenhle Ronaldinho je fakt opravdu hodně rychle. Opravdu hodně rychle. Já si myslím, srovnal bych ho dokonce i s Balem. Bale má sice na kartě 94, rychlost sprintu má sice 94, ale Ronaldinho, já bych řekl, že fakt jako tam je úplně minimální rozdíl mezi ním a Balem v rychlosti. Ukážu vám sestavu, ve které Ronaldinho budeme hrát. Tohle bude ve formaci 4, 2, 3, 1, Baka, Chulit, CDMK, Ronaldinho střední kamko, po stranách Jesus, Bale a na hrotu Ronaldo. Takže takhle bude vypadat naše sestava. Teď se podíváme, za kolik jde Ronaldinho, Ronaldinho, Prime Ronaldinho koupit na trhu. Je tady 4,1 mega. Na Foodbinu je napsaný, že to SBCčko o neobchodovatelného Prime Ronaldinho by mělo stát teoreticky nějakých 2,8, což by mě muselo přijmout prodat, což by muselo donutit prodat Ronalda s Balem, plus ještě třeba někoho, a nebo prodat Team of the Year KDBho a prodat Icon Chulita. Takže nevím, jestli se to úplně vyplatí, ale Ronaldinho je prostě moje nejoblíbenější ikona v celé hře. Pokud bych měl někoho dělat jako Prime verzi, bude to asi první Ronaldinho a možná to bude velmi brzy. Tak jo, nebudeme to dále zdržovat, denní vyřazovací turnaj, jdeme to zkusit, máme na 4 zápasy Ronaldinho ještě, to znamená, snad nás dovede do finále, do vítězného finále a zvedneme trofej na hlavu a hlavně uvidíme, jak se Ronaldinhovi podaří vypořádat se s tou pozicí toho hlavního tvořiče. I had a dream, we were sipping a whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. There along the lines, so I've seen eye to eye, we were staying out all night. I can feel the dark side of the morning.
street. Bring me back to 17 summer nights and the libertines. Never growing up. I'll take with me the Polaroids and the memories. But you know I'm gonna leave behind the worst of us. Ronaldinho nás dovedl do finále, také do vítězného finále, celý vyřazovací turnaj jsme vyhráli naprosto s přehledem. Ronaldinho ve 4 zápasech, pokud se nemýlím, dal 9 branek a nahrál na 4 branky a já jsem absolutně beze slov. Já jsem momentálně úplně beze slov. Ronaldinho, tohle je naprosto úchvatná karta. Já strašně přemýšlím, že bych ho udělal. Ale nejsem si tím úplně jistý, protože Ronaldinhova Prime Icon, neobchodovatelná verze v SBCčku, jde udělat za nějakých 2,8 mega. Což znamená, jelikož teď máme asi nějakých 70 tisíc na účtě, což je prakticky nic, tak bychom museli prodat De Bruyneho s Hulitem a udělali Ronaldinha. Což by nemuselo být úplně špatný, kdybychom sem hodili Dýňa, Ronaldo, Bale a pak bychom to nějak doplnili Premier League, máme tady ještě neobchodovatelného Jesuse třeba. Nevím, je to na vás, Hoši, a teď chci od vás vědět. Pokud chcete Ronaldinha na Road to Glory účet, dejte like, já normálně o like nějak nežádám. Já totiž věřím v to, že když se vám video líbí, tak ten like stejně dáte. Ale teďka chci vidět, pokud chcete Ronaldinha na Road to Glory účtu, dejte like, ať vidím tu odezvu a začnu nad tím přemýšlet. Jinak Ronaldinho na té pozici kamka středního ve formaci 4-2-3-1, to je prostě jeho místo. Tam ho nejvíc využijete. Naprosto skvělý, rychlý, otočky, všechno, zasekávačky, skiller, silnej, vytrvalost, taky úplně v pohodě, zakončení, parádní. Spálil třeba tak jako 2 tutovky, ale to jako každý hráč, to mě spálil i KDB třeba ve víkendovce. I tohle je prostě perfektní karta. Věřím, že možná ten KDB na papíře vypadá určitě líp jak Ronaldinho, ale řekl bych, postavil bych je tak do jedné liny, Ronaldinho s KDBem. Tady jde o to, že prostě Ronaldinho je moje srdcová záležitost a já bych ho stejně udělal, toho Ronaldinho. Dřív nebo později bych ho udělal, ale teď jde o to, jestli je teď ten správný moment to udělat, toho Ronaldinho. Nevím už. Dám na vás, dejte like. Pokud chcete Ronaldinho na Road to Glory účtu. Co bych u něj nejvíc vyzdvihnul, jsou vlastnosti jako je ten speed dribbling. Prostě to překonání hráče tou rychlostí a tím dribblingem, to prostě Ronaldinho má. Tohle třeba KDB úplně nemá, nebo nemá to až tak kvalitní jak Ronaldinho. Zase má možná kvalitnější zakončení, i když řekl bych jako, tam je to fakt jako o milimetry to zakončení, když to mám takhle přirovnat. Dribbling, řekl bych, že Ronaldinho je na tom líp, jak KDB. Porovnávám teďka ty dva, jelikož hrají stejné pozice u mě. Ta rychlost tam možná dělá hodně a mám radši rychlejší hráče. Je to strašně je to srdcovka už. Je to upřímně pro mě srdcovka a nevím, jestli to mám udělat. Prostě dám na vás. Nic. Nebudeme to dále obkecávat. Díky Motoši za zhlédnutí tohohle videa. Mrkněte na Twitter, Facebook, Instagram, Twitch, streamovací kanál. Mrkněte se na odkaz, co máte dolů v popisku na sportfotbal.cz. Když se vám tam něco bude líbit a vyberete si něco, zadáte kód při platbě EME a máte 10% slevu. Zatím se mějte, Joši. Vidíme se příště a čus.